Takže čau lidi, vidíte u prvního dílu ze série Uncharted. Řekl jsem si, že z téhle hry udělám sérii. Máme tady první díl. Už takhle v lobičku vypadá ta hra skvěle. Doufám, že se vám zalíbí. Mně se teda líbí hodně. A já myslím, že můžeme jít do toho. Jinak tahle hra má i multiplayer, kromě toho příběhu, takže možná budou i videa z multiplayeru, až dohráme. Jinak, jestli tam budou nějaké psaní, což by tam mělo být asi přeloženo, potom jako by se to dalo přečíst, tak já to asi budu číst, tak jestli mě nechcete poslouchat, jak čtu, nebo se chcete přečíst sami, tak se můžete stopnout, přečíst si to sami, potom to třeba přetočit. Nebo tak. Jsem dítě štěstěny a proto musím jít štěstí naproti. Henry Avery. Nice. Koukám, že začíná rovnou nějaké akci. Tak už bych to měl ovládat, já? Jo. Takže musíme jim ujet Gostrovou rychle. OK. Takže koukám, že asi jako se můžu nechat jako narážet, že oni se vždycky jako rozbijou. Dobrý vědět. Co když to na ní narazím? To bych se pro ně musel trefit, že ano? Jinak mám zapnutý něco jako aimbot, protože já bych jasně nic netrefil. To můžete vidět už jenom tady na tom, že netrefím pomalu očko ani tyhle ty lodě. Je fakt jako nechávám, aby oni naráželi do mě. Takže to je tohle. O, saka. No, paráda. Teď už po mě střílí aj granátom, ten co? OK, tak to bylo těsný. OK, nesmím se nechat trefit. No, to letělo přímo na mě. Hlavně se neutopit. To bylo špatné, kdybychom se hned v prvních minutách tak utopili. Velmi nenápadně. Takže naše hlavní postava se jmenuje Nathan. A tady je nějaký sam. Ještě někdo? No, já se ani takhle netrefím. OK, trochu někam přebíjím. Check jsme udělal. Jo, takhle. Lol. Máme to? Tak jdem. Nechal na ostrov. A sakra.
No, to bylo fos. No, tak tady jsme si měli být také nebezpečný. Dobrý. Já jsem profi řidič, protože bych se nenechal do něčeho nabourat, ale sakra. Aha, takže jako my jsme se teďka jako porvali, nebo jsem tady to pochopil a to já nechápu, že jsme se dostali z té lodi, jako asi jako nějaká vzpomínka, když jsme tak jako to. Jsem sám. Tak jdeme za ním. Protože proč ne, že jo? Kapitola první, volání do dobrodružství. Dobře, tam, a? Šup. Dobrý. Takže pomaličku půjdem k němu. A uvidíme, co bude dál. Koukám se kem parkoury se tam nejten, no. Aha, asi do města. Potichoučku, dobře. A co teď? Kam mám teďka jít? Tam nebo? Nemám jít za ní, že ne? Aha, tam, no tak paráda. Hodně opatrný. Ale co jste ten dělal? Jsem se zapalil cigaretu, jo? To nemůže. A už to... Už to utíká, už, už ví, že je v tau. Tak, výborně, odlákej. A já uteču. To malicáku, nechci být ani chvilku.
Nebojí se samé, užru. To bylo fous. Vypadá to, že by se chtělo. Ano, musím to takhle zlomit. Naštěstí se tak nestalo úplně, takže jsem mohl krásně vylézt. Tak jdeme, musím já se no počkej, on tam ale vyskočí, já ne. I tak. Tím to vypadá na hodně dobrou hru. Tady takový menší parkour. Myslím, že tady tahle hra tady toho parkouru bude asi plná. No, to byla brnkačka. No, hodně. Teď už se uzná za jejího rolesce, jo? No počkej, jak se dostanu, jo? Ten provaz asi hodí zpátky, co? To mi taky mohlo napadnout, jasné. Už to nejde. Jakoby, protože tady je... Tak tudy no. Teď vypadá nějaký velký skok, tak jdeme na to. Jo, tak to neskočím. A pak se musím ho pořádně rozeběhnout. Tak pojďme, to skočíme. Neskočíme. Dobrý. Ještě toho obrázku máme. Jak moc velký skok.
Doufám, že ne, zase takový jako předtím. OK. Tak to bylo perfektní, ne? A ano, já si chci zatarzanovat, prosím, pěkně. Tak jdem tarzanovat. Já, opa. Takhle se tarzanuje. Tak to bylo teda bídný. Já si pořádně nesledoval při lekci tarzanování. Opa. Aha. Předu, jdu okolo. Je teda? Jasné, že to ne. To bylo těsný. Počkej, to je konec, jsi skočit dolů, že ne? Jo, tak tam možná skočím. No tak... To si jenom myslíš, že to máš. Tak jo, tak jde na to. No sakra, no já co myslel? Já si myslím, že to neskočím. Kdyby tu nebyl, tak jsem mrtvej. Dobrý, no, tak jdeme dál. Kam teď? Znovu zarzanovat jdeme, jo? Já to mám hodně, no. No to mi teda hodně věříš. To netrefím. No, tak prej, jo. A jde se tarzanovat. Opa, no tak to bylo dokonalý. To je, a teď kam? No po mně, ale jako... Po žebříku? Jo, bacha se zavěžlání. Dobrý.
Tak jo, jedeme si pro máminý věci na druhý konec města. To budeš rád jízda. A nebo taky ne. A zase se pere, se vůbec nepoučil. Vždyť jako budu právě já, výborně. Jo tak, tak pojď, dej mi. Nerozumím ti ani slovo, meldal, sere mě to. Hej, co podvádíš, já ti dám. Hej. Tak to bylo pěkný. No, no, tak to bylo pěkný z jeho strany, no, že to tě podvádí. Dej mu, pořádně. Tak, a teď dostaneš, a dostaneš. Dobře, dostal, dostal. Nenech se, dej mu. A je. Ne, nech se, dej mu. Pořádně, ještě. A je. Dobře. A tady mu dej, a tady mu dej. Pojď do něj, pojď do něj. Ale no, tak bachaři musí zkazit každou zábavu. Takže jsme vezení. Paráda. Nathan se ptal, kde je záchod. Ten bachař mu odpověděl, že se na něj dívá. Když se Nathan právě díval na něj, takže vždycky, když tak on přijde a no radši to necháme být, dobře. Kam zase jdu? Je dobré, klídek, já jdu? Ďábelské místo. Naprosto souhlasím. Podle toho, jak se učila ti bachaři krutí. No a zase jako, ti vězni nejsou moc lepší. Boha, kam zase jdeme? Světlo. To je konec. Tak dlouho ve tmě a teď bude světlo. Další blázní, kterým nerozumím. Dobré, klídek, jako. No, paráda, takže jde na smrt. Paráda.
Jde tak jako zmátit mě, jo? Výborně. Řekl bych, že já mi tady po těch kanálech, takže jdu tak potom. Řeknu, ne? Já tam nechci jít. Sam jedu. Dobré. Už tu. Doleva říkáš, dobrá. Tudy? Asi jo. Mě jako pouští? Takže jako my jsme se nechali nějak schválně zatknout, aby jsme našli nějaký poklad nějakého piráta. Nebo jsme co prostě udělali, nebo já nevím. Každopádně tenhle týpek nám asi pomáhá a chce podíl. Podíl asi z toho pokladu. Který teďka jdu asi najít, co s tím můžu dělat, posunout to? I tak. Teď tam jsem jako dosad. Tam se nedostanu. Tarzanem? Jo, Tarzanem. Tak, takhle se Tarzanuje. Zase jdem Tarzanovat. Si píš. Takhle Tarzanuje pravý Tarzan. Bože. Jsem strašně rád, že mi to tohle hradilo. To vidím tak, že zase budem Tarzanovat. Rozhodování takhle do slajdu, jo?
Koukám, jestli teprve teďka užiju ten pravý parkour. Jasný. Aha, rozumím. Takže tady nahoru. Bacha, nespadneš. Tak teď tady opatrně skočíme, chyť se hlavně, děkuji. Hej, už nemám to nervy. Tak, šup, šup. Šup, šup. Jsme vnitř? Nevím kam. Co tady? Aha, dobře. Tam jako skočit? Nebo... tu ještě něco? Třeba. Ještě tady něco. Jo. Takže tohle je nějaký ten dopis. Takže teďka, kdo nechce mě slyšet, jak čtu, a že čtu hrozně, tak se tady však přeskočte. Ale já si to prostě chci takhle přečíst. 18. září 1696. Dnes odpoledne jsem před zraky jeho kumpánů nechal pověsit prvního muže z posádky kapitána Averyho. Možná to bylo zbytečné, ale chtěl jsem jim do srdcí zasít strach z toho, co bude následovat. Návštěva zbývajících mužů ve vězení. Ve věži teda, pardon. Ti mizerní piráti se mi vrhli k nohám a prosili o milost. Doufám, že jednoho dne uslyším podobné prosby od jejich nepolapitelného kapitána. 20. září 1696. Dnes ráno jsem nechal pověsit i zbytek pirátů. Jediný z nich měl dost odvahy nabídnout úplatek, když mu přes hlavu přetáhli kápy. Další mlhavé sliby ohromného bohatství. Zeptal jsem se ho, kde se ten poklad nachází. A jak mi odpověděl, obesil jsem ho. Na pirátské lži nemám trpělivost. Tak jo. Nic jiného tu není. Asi ne. Dobre. Takže asi mám i tím okrem to pokládám. Se jdu, že kolem to garcha zabíj, jo? Tak jo. Aha, ne takhle. Ajaj. Tak. Teďka si sem. Proč vždycky tak strašně leknu, když se tohle to stane? Šup, šup, šup. A jsme tady. No paráda, nějaký hlavolam asi. Teď máme tady římské čistice, tady asi nějaké šutry, asi budeme nějakou tajnou chodbičku, nebo teda chodbičku jako, jako skrýž asi hledat. A nějaké symboly, a teď jako jak mám poznat, co mám to. Co to?
Jo, tak. Takže mám hledat nějakou kotvu a takové M-ko. Dobře, tak jo, tady je to M-ko. Což je teda dvojka. A jo, tamhle. Desítka a dvojka, co to může znamenat? To je jako 12, jakože XII, jako to mám tady nějak jako na... Jo, aha. Ale kam zase šaháš? Ty dole. A? Máš tam něco? Je, hele, Ježíšek. Ne, to není. To není. Je to do tý. Tak, tak si to asi schovej, dáme to tomu policajtovi, teda bachářovi a všichni, co tam máš? Nemáš. Tak jdeme zpátky, no. Tady se dostanu. Asi jo, no hlavně opatrně. Tak. A pík. Nice. Tak zatím dobrý, zatím je to všechno v pořádku. Ne, nechci. To nevypadá moc dobře. Kam teď? Či by tady? Tak jsem blbej. Je tamhle. Dobrý. Dobře. A, on už tam čeká. Tak jo. No, se tady chce vystrašit, že se tady něco zlomí. Tamhle asi, my se budeme tarzanovat. Hopík. Takhle se tarzanuje, no. Jsem nejlepší tarzan v okolí. Chceme mít kam tudy. Se. Vystavnu se. Aha. Šup. Hopik, tak můžeme sem. Šup. A ne zpátky ty. Bože. Šup. Kdo je Drake? Jsme Nathan, ne? Thank you.
teďka jdem jako zpátky, jo. Proč jsme mu neřekli o tom? Očividně mu žádný podíl dát nechceme. Samaraj kostky? Jak? Tak jo, kde mu najít, a nebo taky ne, nebo se jdem zase pěkně poprat. Tak pojď. Uklidníme se, jo. Tak co, jak se ti to líbí? Tady dosad nakládačku. Kdo dál?
mu. O, to bylo kombo. Ajaj. Dej mu, pořádně. Teď bude, ajaj. Tak, teď a teď. Skrafix. Dobrý. Ajaj. Takže nám to teďka přišel a on problém. Výborně. On se teďka bude chtít větší podíl. Asi zdrháme, co? No jasně, že zdrháme. Ajaj, jasně. Jdeme, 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 rychle, rychle. Zdráme, zdráme. Se zmákne. Ajaj. Běž! Oh shit, dobrý. Ajaj. Tudy? Ok, let's go. Jasný.
Jo, pojď, dělej, dělej, dělej. No jasně, že. A jo. Nestřelej, nedovolil jsem to. Hopa. A jo. No paráda. Úžasný další rvačka. Pojdeme mu. Tak pojď, dostaneš. Jasný. Pojď, zaber, zaber, zaber. Nice. Dobře, tak to jde, ne? Okay, tak jdeme, nevrme. Ajaj. Dobře, rychle, dobře. Jevřík, rychle, pojď. Už jdu. Dobrý. Rychle, pojď, pojď, pojď. Nice. O, sakra. No, teď se sám nedostanem, výborně. Pojď, rychle. Pojď, les, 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 les. To ne. Ale no tak. Skvělý. To je nějak moc emocionální, ne? Tak na začátek. Wow. To je teprve úvod, takhle? Wow. Úžasné. Páni, já úplně nevím, co k tomu mám říct, protože takhle emocionální začátek. Teďka jsou vlastně jakože se vzpomíná na vlastně nějaké úryvky z minulých dílů. Nejspíš. Asi jo. Hlavně tomu, že tohle je čtyřka. No. Musím říct, že tohle hra je skvělá. Hodně mi chytla. Určitě budou další díly. Rozhodně to plánuju dohrát. Grafika je úžasná. Ten se tak mě hodně překvapil teďka. Jako, bodu jsem nečekal, že tak hned z začátku umře náš bráška. Wow.
Nemám slov. To byl asi konec té druhé kapitoly, co? Jo, asi jo. Tady další kapitola, já bych řekl, že nejlepší bude, když budeme dělat po dvou kapitolách. Bude to asi nejlepší. Takže jo, to bylo všechno pro tohle video. Čekejte určitě na další díly. Dejte like, odběr, pokud už nemáte. Zatím, čau.